No tyba, už jsem to odřel o větve tady. Nahoru, tady je docela slušný krpál, tak jsem zvědavý, jestli to sjedu, protože to je jako fakt to klouže hodně, je tady plno kořenů. Je, to klouže. Čus párce, já vás vítám u nového videa, opět na babinách dneska tam bude trošku něco málo ježdění, zase jo. Takže jsme tady takhle víceméně až na jednoho jípa samý Land Rover, zase. Mezi Land Roveráka. Kubajs tady je s paní. Paní tady bude dělat asi kameramanku po tom autě. No a klasika, kluci, námhle Ogi, Radek. Ostatní nevím jméno. Takže... To dá odkutovat. Tady uděláš tady kolečko a tam můžeš jezdit dolů udělat kolečko. Hele, Ogi. Tady Dušan to tady zná, takže mě tady provede. No počkej, Dušan dneska bude jezdit. Já dneska právě chci jezdit. Učíš mi to? Co? Vidíš mi to? Ty vole, já nevím, ty bys to jako úplně znesvětil, ty vole, to auto. Aspoň bychom celý den co dělat zase. Já si hlavně myslím, že bychom všichni potom měli k Dušanovi do auta, aby nás provez. Mě hrozně mrzelo, že jsem jel s ním, Ale jede ti to dobře teda, jo. Jak jsi to tam přišla. Nestíhal, veď? No, nestíhal jsem. No. To by předjeli tři auta, ty vole, do kopce. Protože mi brzdí levý kolo, vole. A jedinej jel po kolejích, ty vole, takhle. A mi taky brzdí levý přední kolo. A šel jsem zadní destičky, nevím já. Tohle chápu, jak se... A pojedeš tamhle i dozadu, jak jsme jeli, nebo ne? Tam já nevím, jestli tam bude takový lehký led, vole. Tady už to taky bylo takový ledovatý, jako no. No. Ten jsem nepočítal, že mám ale to, důchodce do toho. A bylo to nepříjemný, já jsem si všechno rozbitý od vás, to tam bylo cítit, tak tam... Naráží. Já jsem vůbec nebylo to nastříkat na černou rychlež. No takže hele, my to jdeme teda vyzkoušet tady, než to tady kluci rozrejou, totálně. Já tady zkouším vypnout to DSC, jo, co to tady je. Tak to držím dlouho. A uvidím, jestli to něco udělá nebo ne, protože... Mě to tady prostě přibržuje furt to levý kolo a nevím co s tím, takže snad to... No, je tady prostě brzdí to. No, je prostě ty vole brzdí to kolo. Tak nevím co s tím. Nejde to. Ty vole, tohle bych nevytahoval, kámo, myslíš, že jo? Co? Tam je malá pojistka jenom, ne? No, já si taky myslím, že by měla vytahovat. To je poslední vytahy, ty vole. A tady, tohle. Čtvrtá, to je tady. No, to je tadyhle. To je tadle. Tak to zkus. Tak zkusíme, vole. Co bylo, tak tohle bylo relé, ne? To není relé, ale vole. No tak tady vám ty pojistky, vole, to nevím kam. A mě to bych zkusil. Já si myslím, že to rozbíjí na schvál dřív, než se rozjede, vole, aby nemusel jezdit, vole. A vy pak na foru. Já jsem ho prokouk, ty vole. Ne, on to chci pak pomlouvat na foru. On to má, vole, na jetý, vole, a ví, že je kom vytáh, vole. On je línej upouštět, vole, tak radši vyndá nějaký pojistky prej. No hele, takže jsme dali tu pojistku. Nicméně to vůbec nepomohlo, protože tady se vypne úplně všechno. A nejdou ty módy a hlavně se sníží auto, což teda nechcem. Takže já tady udělám tohle, zase aspoň něco. A zvednu si to tím X-lifterem. Takže snad se to zvedne. Už se fouká, už to jde nahoru. No a uvidíme teda no. Tak. No, mě to tady úplně brzdí jako. Ty pičo, to si děláš prděl. Tak, co ten Oki tam dělá, jako? Hrc prc tady. Tady jsou takový trošku koleje, ty vole.
dobrý. Jo, on je nekubaj stále. Tak to jsme se tady teďko... Aha, já myslím, že mu uhnu. Jo, on se zasek. Tyvo, tam je nějaký šutr. Thank you.
tak nakonec teda jsme dospěli k tomu, že to upoukneme, protože tam jsem se jako trošku kousnul. A možná jsem se tady opřel, člověče, jsem to tam... A ty jsem tam někde byl. Tak co, jak si to líbí? Skvělý. Akorát by to chtěla tady trošku... Divteři! Tak náčoče. Tak tady jsem dole ještě nebyl. Tady jsem ještě nebyl dole. Ty vole, tamhle nějaká jáma. Ty vole. Mm-hmm. Tak to úplně jako si tím nejsem jistý, ale tak jako... Já tam hlavně nemám ty kryty jako dole, takže úplně jako nechtěl bych si no, cinknout. No tak jsem zvědala tamhle na tebe, jako na tu kaluž tamhle. Ne, to ne, jdu tu kaluž. Co ten Kubajs? Cože? Ale já si myslím, že to já nedám jako asi. No tak. Ty vole, tak to nevím, no. No tak to nevím, chlapče. Ty vole, tak to já úplně to jako nevím, oběd no. Možná tudy, ale... To já tak asi to dělat nevím. Nebudu, jako. To asi na to seru. Protože jako... Všichni na to nečekaj. Ochu, to nedám, vole! To mě pak nikdo nevytáhne, ty vole. Tam fakt jedeš, jo? No tak jako, když toto, všichni tamto. Ty krásně. A já nevím, jak to mám projet, ale na co, víš? To nevím. Tak to jsi měla jít oči ven. Tak běž. Že byl jsem jako milé překvapen teďko, jako to, co to projelo, já jsem se toho bál, ale překonal jsem strach normálně, takže dobrý, tady hecovačky, takhle to funguje asi, no, jako že se necháš vyhecovat, že to prostě dokurvíš tady to auto. Takže teďko tady pojedem nikam nahoru, tamhle to nevypadá úplně zdravě, ale tak uvidíme, co z toho bude. Hele, Ogi, chceš na mě pyšnej? Ty vole, úplně nic. Chceš tady uvolit ještě víc, jako. To platí zdarma lakování. No, to, až to odřu tady o nějaký strom, hele, tak mi to povedeš. Ty stromy tam byly jak samý. No hlavně, tam, jak je to vysoký, tak jakoby hlídat si tu, ty vole. Já mám ještě ten stan vlastně, já jsem mi to zapomněl, ty vole. No to je ono. Zadní kolo a jako, jak se chtěl rozjet, tak to mají brzdilo, jako, to asi není normální. Viděl jsi to? Záska, ale... Tak co to říkáš? No ty už jsem to odřevo větve tady, jo. Do prdel, ale dobrý to je, no, překvapilo mě to, co to vyjede, akorát to chce vychytat nějaký věcičky. To ABSko jako tam není úplně nejlepší. Hele, Láďa. Jdem znova, nebo kam? Co tam děláš? Neposer se u to. To jsem si málem posral před chvílí. Fuj, ej, smrdí JZD, ty vole.
Tak atraktivně. Ty vole, to je neskutečný tohle. Vítaj Portugalci, vole. Ty vole. Nějaký německý, vole, tady za. Ten kozlík tam, ty vole. Ty vole, atraktivní Portugalci tam byli, ale. Málo, ale už to nežíš, jak to bere. Oni ho pustí furt? To je dobrý, no. Tam lítaj kozy. Tam ne, Portugalce, ale kozy. Tak co, jak se vám to líbí? Valíme, tady si dáme pusu. Oh, dobrý kule. Oh, oh. Kuba, jestli něco ukazuje. Ty vole, tak tohle bylo nepříjemné, jak jsem to neviděl. Ty vole, OG, tak to... To je špatný, tady to. To je potupa, ty vole. No, to jo, no. Jako fakt to nešlo, jo. Chci to ukázat. Já ti to ukážu zrovna. Já ti nevěřím, vole, no. Nevím, ne. On to vyjede, ale. Zavře si okno. Zkusíš to znova? Tři tvoje, běhám do záběru. Znova. Myslím, že to není jako... Není možný.
Překlopí na střechu. Jseš o nárazník už opřenej, no, ale... To půjde. Ty vole. Ty vole, fakt hovado. Ráně, ty vole. To fakt chceš dát, jo? Co? Jo? No. My jsme tam ty kola vyšli tak tak, viď? Tak by tady voleme. To jsem si našel. Ty budeš tahat ratku tady. To uvidíš. No, se těším. Ty vole, jako tamhle ostrom, vole. Ty pičo. Já si nevím, že to nechcílí moc, že to bylo to jako prostě lístky. Hovno! Ty vole, no! Bacha na účes! No, jsi narazil, ne? To se jdeš do dveří! No. Tady jsem ještě nebyl. Tady to nevypadá úplně. No. Už je taky projetý. Kubaj si líznul kliku. Ty má tady dolů, tak jako to úplně nevím. No. Tady jdu, tam se mi to nelíbí. Ty vole. Drž se. No, nemám tě mám. Jo, dobrý, hele, jak nic, ty vole. Už jsem ostřílený týpek prostě tady s tím jako. Co ten Kubajs tady vymýšlí zas? Tak zkusíme to taky teda. Pičo! Cože, je to náhle vyhodilo ven z toho auta. Ty vole, ale dobrý, zvládli se to, tak to mě těší. Tady bojuje pár minut.
ten bok je pomalej, vole. Jdu to zajebat. Já bych zajebat a jdu po tobě hned. Jedeš, jo? Jdu to zajebat. To je jako brutální šlifta. Ty vole, ale pěkný. Vždycky jenom vyleze ta hlava. Jdem za strom? Vidíš, to půjde, to znám. Jo, ale vejf se ti hejbe, no. Ne, koukám. Nejbude ty ve freestyle, no. Ti vypadne ten cílem bloku, ale. Já vím, já jsem právě chtěl najet tak, aby ho tam vrátil. Ale... Máš na čem, na dvou palci, tak... Jo. Ale ještě podložky 2 cm. Ještě podložky 2 cm navíc. Z druhé strany. A jdu ledovku nahoru, myslíš? Jako hochu, tohle je brutální, ale. No to je brutální, vole. Chci budu se pověsit na strom a vytřepat. Ty vole, fuj. To možná odházejí tou lopatou, ty vole. Jako, ty vole, dobře jsi to udal, no. Tak párce, já už jsem na dílně a dnešek byl super. Bavilo mě to tisíckrát víc, než když jsem se vozil. A opravdu si takhle zkusíte, aspoň co to auto dokáže, co nedokáže, sice jsem se trošku zase bál, ale zvládlo toto auto skvěle, ale budu muset dovychytat nějaký věci. A jako jsem spokojený. Bylo to super hrozně, takže Lendiák jako zaslouží pochvalu. Jediný, co mě teda zlobí, tak mi tady nejde dovírat kapota, takže to musím ještě do příště vychytat. A hlavně nejzásadnější věc udělat, a to je tady vyměnit asi ložisko komplet celý vlastně se senzorem k ABSu, protože mi přibržďuje prostě tady to kolo. Prostě mi blbne ABSo, i když vypnu to DSC, nebo co to je, ten systém, tu kontrolu stability, tak mi to prostě spíná furt ABSko, nevím, co tam je špatně,
a zkoušeli jsme vyndat tu pojistku, ale tímto auto spadne dolů do té standardní polohy a nejdou ty režimy. Takže v tom je to takový komplikovanější. Další věc, kterou jsem zjistil, kterou jsem se naučil od kluků teda, tak opravdu pomůže brutálně to, když si podhustíte ty gumy. Jak se ta guma rozplácne, tak má to větší jakoby tu přilnavost k tomu a je to opravdu jako lepší. To nesmím hlavně zapomenout si napoukat potom, až tím pojedu. Jinak jako auto, ani to špinavý nebylo ve finále, pár větví to dostalo, ale za mě jako paráda. Takže tady ty věci dovychytám a klasicky se ozvalo zase nová závada, když s tím takhle jezdíte s tím Land Roverem, tak prostě mi nejde parkovací systém. I když jsem měnil všechny čtyři ty, nebo všech těch 8 senzorů, tak mi stejně opět zahlásilo to, že to je nefunkční ten systém, takže nevím, jestli se někam dostala voda nebo něco, fakt nevím. Klasicky asi Land Roverácká věc, tohle no. Jinak teda díky tomu X-Liftru jako to auto je neskutečně super v tom terénu. Měl jsem to v tom Skyrocket a to prostě to auto zvedne úplně jako jinam o levely vejš, jo. Takže já jsem si sem dal i krásně už vlastně tu samolepčičku, tady ono to moc asi nejde, takovou decentní a tak no, takže vyřeším do příště tadyhle tu závadu tady na tom kole, myslím si teda, že to je tohleto a bude to no, tak uvidíme. Takže doufám, že se vám video líbilo, bylo tady trošku víc akce než minule, když jsme byli jezdit s klukama a trošku jsem to protáhnul. Takže mějte se hezky a čus.